Vážení přátelé, vážení kolegové, spolumajitelé, investoři do jednoho z největších projektů na planetě, řekněme do, nebo spolumajitelé skupiny společností, která má největší potenciál na naší planetě, která v podstatě je, řekněme, jediné řešení pro planetu. Já se trošku omlouvám, musím tady trošku jako uspůsobit techniku, takže asi se mi to podařilo. Já bych vás pro začátek požádal o nějakou zpětnou vazbu. Zkuste mi třeba do chatu dát nějaký vyjádření o tom, jestli mě vidíte a slyšíte. Stačí pluska, nebo ano, slyším, nebo něco takového. Vidíte mě a slyšíte mě a taky, jestli vidíte, když takhle přejedu, se přesunu na prezentaci, jestli vidíte prezentaci, informace, o kterých dneska budeme mluvit. Takže tyhle tři věci. Moc vás prosím, protože je samozřejmě krajně příjemné, kdybych tady půl hodiny mluvil a pak zjistil, že mluvím jenom do prázdné obrazovky nebo do obrazovky, za kterou nic není. Takže zkuste mi tam něco dát do chatu. Někdo něco. Výborně, něco se mi tam objevilo. Slyším, výborně, Petr. Petře, ještě jednou gratuluji k úžasnému přírůstku. Vidím, že se rozmnožuje počet investorů, tak jsem moc rád a děkuji za zprávu, kterou jsi mi poslal, moc mě to potěšilo. Takže pojďme na to. Já vím, že se postupně budete přihlašovat dál a dál. Já slibuji dneska, protože máme dovolenou, máme nebo dovolené, prostě prázdniny, ne jednu dovolenou, ale prázdniny je období dovolených. Většina moderátorů v podstatě ty webináře vypustili. Já jsem to nechtěl jako úplně vypustit, ale slibuji, že to zkrátím a řeknu ty hlavní zásadní informace, řeknu velmi rychle. Pozvu vás na další akce, které nás čekají a potom si řekneme, co na těch akcích můžete vidět a slyšet a hlavně, co nás čeká v té nejbližší budoucnosti. Takže pojďme na to, vidíte mě, slyšíte, pojďme se přesunout na prezentaci. Tady vidíte, kdo jsem, víte, jak se jmenuji většinou. Od září 2016 jsem ve společnosti SkyWorld Community, tenkrát se to jmenovalo trošku jinak. Dneska je kapitál, nechci to připomínat, abychom se to moc nefixovali, protože dneska, jak víte, po rebrandingu, po přejmenování některých společností, skupiny společností Skyway, se to trošku přeorganizovalo, ty názvy. A víceméně s tímhle po rebrandingovým názvoslovím nebo pojmenováním vstupujeme na dopravní trh. A o tom budeme dneska mluvit. Takže já vás pozvu na konferenci v Bobby centru, pozvu vás na Ecofest, tam je trošku změna, těším se, až vám to budu moc sdělit, protože změna je život, já mám změny rád. A pak vás pozvu na Expo 2020 a jak jsem slíbil, ty očekávané události trošku přiblížíme. Ale hlavní to gro, to nosné, bude na konferenci. A já vám to řeknu už teď. Je to o tom, že očekávané události asi tušíte, znáte, známe je všichni, nebo ne, ne úplně všichni, omlouvám se těm, kteří se třeba připojili. Já jsem to dneska přidával, dneska nám tam přibylo asi 20 investorů, jenom myslím na mailech. A každý den to prostě přibývá, takže ti, kteří nesledují novinky na sociálních sítích, jako je WhatsApp, Messenger, kam posíláme skoro denně něco, nějaké události, tak
Tak teďka jste na mailech. Mimochodem, když já vám řeknu takhle, já už tě, tak jako vás přibývá v té mailové skupině, tak se samozřejmě zpomaluje to rozesílání. Já mám na takový speciální program a dneska už můžu říct, že se to rozesílá skoro celý den, takže není to jednoduché poslat informace do mailu. Nesrovnatelně příjemnější uživatelsky je posílat informace do Messengeru a do WhatsAppu, do WhatsAppové skupiny, Messengerové skupiny. Takže tím chci říct, pokud posloucháte, nebo budete mě poslouchat někdo potom ze záznamu, někdo, kdo nejste ve skupinách, v těch, co jsem jmenoval, a chcete tam být, já budu moc rád, když vás tam budu moc přidat, a vy budete mít aktuální informace stále čerstvé. To je jedna věc, kterou jsem chtěl říct. Druhá věc, kterou jsem chtěl říct, vy víte, určitě tušíte, že já žádné informace nikdy nezadržuju, takže posíláme je prostě čerstvé, teplé, posíláme je do sítí společně s mým synem, já jsem stará o tyhle sociální sítě, protože je to prostě moc té práce, takže máme na to takový tým, víceméně rodiny a jednu asistentku, kterou zaměstnáváme. No, takže nejsou informace, které bychom zadržovali, které bych zadržoval. To znamená, nejsou ani informace, které bych zadržoval kvůli konferenci. Prostě ty informace přijdou příští a přes příští týden. A budou to velmi zásadní informace, já to ještě asi zopakuji, potom, až se dostanu ke konferenci, k tomu, abych vám ji trošku přiblížil, ale řeknu to teď, už teď, když jsem nadechnutý, prostě ty informace přijdou a přijdou akorát před konferenci. Já jsem moc spokojený s tím, jak jsme ji načasovali, nemuselo to vyjít. V současnosti probíhají schůzky s Nadeždou Kosarevou, s Anatolem Junickým. Takže ty všechny informace, které bude možné zveřejnit, to znamená, které pan Junický uvolní na těchto jednáních, tak samozřejmě se dozvíte na konferenci a na tu konferenci já se nesmírně těším a nesmírně prostě se jí nemůžu dočkat, protože to je přelomová konference. Víte, že těch konferencí já už jsem absolvoval nebo organizoval desítky, ale tohle to je velmi významná konference. Už protože jsme po covidu, jsme se dlouho neviděli, to je jeden důvod a druhý důvod je to, co jsem říkal, takže přelomová informace a my vstupujeme do nové éry. Můžu říct už teďka, ta nová éra, to je v první řadě vstup na dopravní trh, vstup na finanční trh a s tím spojená kapitalizace. A to jsou tři slova, o kterých budeme dneska mluvit, ale hlavně o nich budeme mluvit na konferenci. Pojďme se podívat, co je nového. Víte, co vám ty novinky, jak jsem říkal, posíláme to do skupin. Tady vidíte video ze CNN. Business, to jsou prostě sdělovací prostředky, které už dnes mluví a natáčí videa a píší o Skyway. Já musím říct, že jsem na to velmi, velmi pyšný, protože kdo jste tady stejně dlouho jako já, nebo prostě víc než 3 roky, nebo prostě nějakou delší dobu, tak víte, že ještě třeba před 3 lety se nejenom, že v těch sdělovacích prostředcích samozřejmě o nás nepsalo, ale když se o nás psalo, tak to bylo víceméně, já nechci se k tomu vyjadřovat, nebylo to fér, můžu to takhle říct. Nebylo to fér, byly to útoky hlavně od konkurence nebo pocházející od konkurence. Možná tady můžu říct jednu svoji vlastní zkušenost, když jsem s poslanci České republiky jim byl představit naši technologii v Marina Gorce. Když se v tom byli projet svést, tak nás napadli
v okamžiku, kdy jsme to zveřejnili, my jsme to zveřejnili jenom na našich stránkách a v našem kabinetu, musím zdůraznit, tak přestože to bylo zveřejněno jenom v našem kabinetu, tak nás napadli a musela poslanecká sněmovna, administrativa poslanecké sněmovny musela zdůvodňovat samozřejmě po jednáních se mnou, po různých úpravách i v té textáži v našem kabinetu, musela prostě odpovědět, musela prostě poskytnout odpověď podle zákona, že on se tam, ty útočníci se tam odvolávali na ustanovení zákona. No a bylo to, řekněme, velmi nepříjemné, ale na druhou stranu musím říct, že administrativa poslanecké sněmovny prostě jednoznačně vyšla vstříc a jednoznačně to odsoudila, ten útok. A pak se do toho zapojila, řekněme, služba, která zjistila, že to je útok ze strany metrostavu. Takže na jednu stranu já se musím smát, já se musím usmívat. Metrostav v tom globálním měřítku, v tom měřítku, ve kterém můžeme srovnávat naši skupinu společnosti už dneska, je prostě úsměvná firma, ale na druhou stranu třeba z pohledu České republiky je to dost významná firma, takže není jednoduché prostě čelit těm konkurenčním útokům. Nebylo to jednoduché už vůbec ne pro pana Anatolia Junického. Vy víte, já jsem už minimálně jednou, ale několikrát jsem přibližoval historii třeba financování před Vánoci někde v některém webináři, historii prostě vzniku Skype a tak dále. Život pana Junického jsem několikrát přibližoval. Víte, že není jednoduché například 7x znovu začínat, tak jak jsme o tom mluvili, a prostě byly případy, kdy doslova šli o život a o život celé rodiny pana Junického. Takže z těchto důvodů já jsem naprosto nadšený tím, že tady vidíte třeba, že tohle video vysílalo 1, 2, 3, 4, 5, 6 amerických stanic. Takže ano, nadpis je vlastně spočítáno. 6 amerických televizních kanálů vysílalo tohle video o technologii Skyway. Pojďme se podívat ještě dál, pojďme se podívat na další video. To je samozřejmě jenom ukázka. A já mám pak ještě tam nějaký další informace o tom, jak se zveřejňuje naše technologie, jak se to dere na svět, jak to vstupuje do povědomí celého světa, nejenom odborné veřejnosti, tak jak to začalo. Samozřejmě ten první zájem se soustředil na odbornou veřejnost, nebo naopak odborná veřejnost se soustředila na novou technologii. Už velmi vážně. Myslím si, že tady bych chtěl připomenout jednu přelomovou událost, kdy v roce 2018 na moskevském dopravním veletrhu podepsal pan Junický s děkanem fakulty, dopravní fakulty, moskevské dopravní fakulty, smlouvu o spolupráci, kde on tam měl pak ten významný projev na té fakultě, ne fakultě, ale na té škole, prostě na té univerzitě, kde se účastnil celý profesorský sbor nebo prostě děkanát a všichni studenti. A on tam měl velmi, velmi významný projev. A to byl takový velmi zásadní přelom, protože předtím právě tahle univerzita, Moskevská dopravní univerzita, velmi významná univerzita v té východní oblasti, nebo ruské oblasti, rusky mluvících zemích, ale nejenom tam, znovu opakuju, velmi významná univerzita, předtím trvalo 10 let prostě se tam řešily víceméně pomluvy ze strany té univerzity, nebo prostě nedorozumění, které vzniklo nedokonalou informovaností a tak dále. A prostě víceméně jeden z profesorů odsoudil technologii
v tom smyslu, že prostě něco takového prostě fungovat nebude, to zkrátím. Takže, ale o tom jsem mluvil velmi rozsáhle, jsem o tom na jednom z webinářů právě ke konci loňského roku, když jsem popisoval dějiny naší technologie. Takže ta situace se zásadně změnila a v souvislosti se vstupem, s naším vstupem na dopravní trh, prostě vidíte média o nás, jak média o nás píšou, kolik jich je, prostě jsou to velmi významná média, světová média, a už nám je prostě ten svět, a nejenom odborný svět, počítá, už jsme vešli do povědomí, vidíte, že různé názvy, úzky, tady jestli vidíte můj kurzor, takže unický Sky a tak dále, nebo Skyports a podobně se využívají a používají, že se různě zkracuje a tak dále. Takže to jsou další videa jenom v posledním týdnu nebo necelých 14 dnech. Další a další videa, která letí světem a osloví veřejnost. A teďka já samozřejmě tady nemůžu dát otázky, dám jenom řečnickou otázku. Co myslíte, jak myslíte, že tohle, to, co jsem teďka popsal, je významné pro budoucnost našich, pardon, já se jenom chci podívat do chatu, jestli tam nějaká otázka, není zatím. Pro budoucnost našich investic. A na to si už odpověste sami, já nebudu čekat, nechci vás unavovat nějakým vypisováním, abyste mi psali do odpovědi do chatu. Prostě je to o tom, že vstup na dopravní trh sebou nese. Já bych tady citoval jedno ruské přísloví, je lepší jednou vidět, než stokrát slyšet. Takže i z tohohle důvodu jsou videa, videoreportáže velmi významné a víte, že se to tak jako přesouvá z té tištěné podoby prostě do toho, řekněme, YouTube podoby nebo prostě do podoby různých videoreportáží, které jsou samozřejmě na internetu a na televizních kanálech a tak dále. Takže to je v podstatě, řekněme, kampaň, která nás nic nestojí. Teď jsem si tady uvědomil, že třeba Elon Musk prostě vynakládá obrovské prostředky na svůj marketing. A v podstatě, co týče Hyperloopu, ještě nemá vůbec nic v ruce. Zkuste to srovnat s námi, když my už od 22. prosince 2018, v podstatě, kdy jsme dostali první certifikace, to znamená první potvrzení toho, že naše technologie nejenom, že je vyzkoušená, ale že splňuje všechny požadavky, že prostě naplně ty deklarované vlastnosti, které uvádíme a v podstatě od tohoto data je schopná vstoupit na dopravní trh. Samozřejmě, že řekněme, vstup na dopravní trh není prostě takhle, 1, 2, není to iPhone novej, není to novej typ zápalek, nebo já nevím, co mám tady jmenovat, ale je to nový dopravní obor, který těžko se přijímá, hlavně pod tím obrovským tlakem, pod tím obrovským konkurenčním tlakem, kdy na co se podíváme, ale opravdu doslova na co se podíváme, tak to je naše konkurence. No, jestliže samozřejmě celý dopravní průmysl a banky s tím spojené, ale i ty firmy, kterým zatím ten dopravní průmysl prostě se stará o dopravu, tak i ti jsou v podstatě naše konkurence, protože oni se bojí nějaké změny jako v té lidské podstatě,
Jsem si zase vzpomněl ještě na jednu věc, víte, že ve středu věku se o to upalovalo, když přišel někdo s novou myšlenkou. No, prostě ta lidská podstata je tak, jak jsem popsal, nechci se u toho dlouho zdržovat, je prostě namířená proti všem novinkám, řekněme, a když tomu přidáte ještě konkurenční zájmy, tak asi nám je jasno. Já bych tady chtěl se přesunout na Ecofest. Tady bych ještě pokračoval v tom, že máme zatím kuse informace. Pardon, ještě se podívám tady. Aha, dobře. Máme zatím kuse informace o tom, kde se bude Ecofest konat. Ty rozhodnutí se zatím, to zásadní rozhodnutí zatím, řekněme, nepadlo. Nebo respektive padlo, ale není ještě potvrzené. Takže první varianta, napřed byly varianty obě. Potom přišla varianta, že Ecofest bude jako vždy v Marina Gorce. A další, a ta poslední varianta je taková, víceméně, myslím si, že tenhle týden to bude potvrzeno, že Ecofest bude ve Spojených arabských emirátech, konkrétně v Šarže, a bude spojený s výstavou Expo 2020. Nemylte se, nechci vás mýlit, je to opravdu Expo 2020, přestože se bude konat v roce 2021, to znamená v říjnu, ale budu o tom za chvilku mluvit. Takže tohle to jsou záběry ještě z Marina Gorky, kde ještě donedávna, ještě při 14 dny, z toho vypadalo, že to bude, jak jsem říkal, opět tam. A já jsem to ve svém posledním webináři takhle prezentoval. Nicméně, víceméně, už je, řekněme, jak jsem říkal, rozhodnuto, ale není potvrzeno, že bude v Šarže, to znamená v našem inovačním centru, tak, jak ho znáte, tak, jak ho vidíte tady na snímcích. A tady vidíte Ekodům, tady vidíte první budovy, které se vyklubaly jakoby na svět. No a tady vidíte, když se podíváte na moji šipku, tady ta 400-metrová trať je hotová a tato těžká nákladní, řekněme, ta trať pro Unicont. Ale když já říkám těžká nákladní, tak se trošku jakoby u toho vždycky zarazím, protože všechny naše tratě jsou univerzální. Všechny naše tratě můžou provozovat jak osobní, tak nákladní dopravu. Víceméně tahle ta těžká nákladní trať, já říkám nákladní proto, že osobní doprava nepotřebuje mít nosnost 55 tun, takže víceméně už z těch finančních důvodů bude využívána hlavně pro nákladní dopravu, ale znovu opakuju, neznamená to, že tam prostě nemůže přejet mezi kontejnery i prostě něco osobního, nějaký osobní dopravní modul, tak jak je známe. Takže to je Ecofest. Já se moc těším, že se s mnohými z vás tam uvidím. Teď mě napadlo, s miminkem Petr přijet asi nemůže, ale určitě si může udělat výlet sám, odpočinout si, trošku se vyspat taky, nevím, jak spíš Petře, nebo další investoři, tak jak jsme zvyklí se tam potkávat na těch Ecofestech minulých, uplynulých, tak dneska se, nebo tenhle rok, letos se potkáme v Emirátech. Samozřejmě, že Expo 2020 je v Dubaji, a naše inovativní centrum je v Šarže, nicméně je to vzdáleno, myslím, 6 kilometrů od sebe, a bude tam jezdit kivadlová doprava, takže si užijeme jak klimatizovaného prostředí na Expo, no, protože já tady opravuju trošku svůj pohled, když jsem mluvil o tom, že ve Spojených arabských emirátech v tuhle dobu, hlavně kolem Dubaje a Šarže, jsou velmi vysoké teploty, a proto říkám znova, že ta 6 kilometrová vzdálenost v klimatizovaném autobuse nebo osobní autě nebo taxiku prostě nám tu situaci trošku zpříjemní,
a potom můžeme další chvíle trávit přímo, přímo na expu a tak dále. Nevím ještě přesně, jak to bude všechno organizované, to se všechno tvoří, tvoří se to stále, protože pan Vinický nemá tak úplně čas něco takového organizovat, ale samozřejmě to bude všechno v pořádku, jeho tým kolem něho pracuje. Ale ještě dokončím větu, nemá tak úplně čas, protože jak jsem říkal, jak jsem naznačil a říkal a říkám to už na několika posledních webinářích, prostě vstupujeme na dopravní trh, realizujeme první komerční projekty a to, jak samozřejmě uznáte nebo umíte si představit, tak to zabere čas pana Vinického asi na 380%, nebo nevím, takže už třeba i proto ty informace jsou možná pro někoho z nás zpožděné, nicméně těch nových událostí je tolik, že jsme, já si myslím, všichni i s tímto spokojení. Takže Expo 2020, co nás tam čeká, jsem už naznačil, mluvil jsem o tom i na minulém webináři, i na tom webináři předtím. Tady bych chtěl ještě vypíchnout z toho hlavně tu větu, nechtěl bych se, jak říkám, u toho zdržovat, už je 27, hlídám si čas, chci být krátký, ale jednu větu chci z toho vytáhnout. Nyní aktivně rozvíjíme oblast MENA, to je tam ta oblast kolem Spojených arabských emirátů, která má vysokou poptávku po naší inovativní technologii. Účast na významné výstavě na mezinárodní úrovni zatím, co máme vlastní provozní dopravu ve Spojených arabských emirátech, kde můžeme dokázat naše úspěchy, určitě posílí úspěch napříč světem. Takže to jsou slova Nadeždy Koserevy. Takže umíte si představit, já bych tady možná chtěl zopakovat slova pana Anatolia Junického před Expem 2020, to znamená ale opravdu, kde se ten rok shodoval i s názvem, to znamená loni, pan Anatolij Junický avizoval ve svých rozhovorech, že se připravují smlouvy celkem za $50 miliard. Takže my už něco jsme zvládli. Mezitím, nebo pan Vinický hlavně, víte, že jsou podepsány tři projekty, minimálně tři, možná se něco dozvíme, jak jsem říkal, něco dalšího se dozvíme v těch 14 dnech před konferencí, nebo určitě se něco dozvíme, pardon. A že ty projekty nejsou jenom ve Spojených arabských emirátech. Dokonce jsem slyšel víceméně neověřenou zprávu, že každý z těch třech projektů je v jiné zemi. Takže na to se můžeme i těšit a zaměřit. Samozřejmě, že v těch emirátech se to bude rozvíjet nejrychleji z mnoha důvodů, už jenom proto, že jsme tam dostali pozemky, ty pozemky jsou v hodnotě více než jedna miliarda amerických dolarů v tržní hodnotě, takže už jenom proto jistě chápete, že to nebyla investice ze strany Arabských Emirátů, jen tak prostě bez nějakého plánu, bez nějaké představy o dalších komerčních projektech, kterými má technologie Skyway spojit arabská města. Když mluvím o arabských městech, řeknu ještě jednu věc. Existuje projekt ve Spojených arabských emirátech, města, které je několik desítek, možná hodně přes 100 kilometrů dlouhé, a to město je to smart city, chytré město, ekologické město, kde nebude spalovací motor. A oni tam původně plánovali podzemní dopravu, elektrickou podzemní dopravu, nicméně už proběhly dvě návštěvy v Šarže, v našem inovativním centru a přehodnocují ten původní projekt, to znamená dát dopravu do země, samozřejmě
umíte si představit, že to je nesrovnatelně dražší. Přičemž naše nadzemní doprava se vyrovná ve všech směrech, jak v přepravní kapacitě, tak samozřejmě v rychlosti, nebo vyrovná, naopak překonává ty parametry, které třeba má metro a tak dále. Nemluvím o tom, o pohodlí a o tom, že máme prostě nízkokapacitní dopravní moduly, třeba šestimístné nebo čtyřmístné, nebo dokonce dvoumístné, tak jak vidíte, náš Unicar na 400-metrové trati, no, ten je v podstatě 2+2 místní, tam jsou dvě sklápěcí sedadla a dvě plnohodnotná sedadla. Takže i z těchto důvodů pro to pohodlí a tak dále, na což oni si tam samozřejmě potrpí, víme proč, víme všichni, proč si potrpí na pohodlí, protože v podstatě na to mají, můžu si to dovolit a v podstatě to dneska už vyžadují. Takže v tomhle pohodlí se to prostě, je to nesrovnatelné s tím, co tam v tom plánovaném Smart City plánují. Takže to je třeba další směr, kterým se můžeme nebo budeme ubírat. Tady si ještě podívám, něco tam přibylo. Jo, Peťa píše, přijde sám. Dobře, tak se těším. Miminko samozřejmě necháme doma. Necháš doma. Takže to je Expo 2020. Zmínil jsem Smart City, zmínil jsem liniové město. To je vlastně to, co pan Anatolij Lidický plánuje kolem naší dopravy, nebo respektive díky naší dopravě se můžou realizovat takováto města. A já, jestli tady můžu trošku připomenout, už jsem o tom párkrát mluvil, budu se snažit, aby o tom něco padlo i na konferenci, ale ne z mých úst, ale z úst některého z poslanců. Účast mám víceméně přislíbenou, minimálně online účast. Takže z jeho úst se třeba dozvíte, že se tady i v České republice plánuje takovéhle město, kde prostě nebudou spalovací motory, kde to nebude smrdět, můžu takhle říct, kde prostě bude to čisté město. No a já musím říct to, co jsem říkal tam, už při několika jednáních, nebo na prvních jednáních, ale na těch dalších jednáních jsem tam řekl velmi jasně, že prostě nemám vůbec strach, že bychom o tuhle zakázku přišli, protože neexistuje. Znova pokud neexistuje alternativa, neexistuje doprava, která se dá srovnávat s naší dopravou, neexistuje doprava na takové ekologické úrovni nebo s takovou velmi, velmi, velmi nízkou nebo téměř nulovou ekologickou stopou, jako je Skyway. Víceméně se mnou potom už úředníci a zainteresovaní politici souhlasili. Teď jde jenom o to prostě, jak rychle se to podaří. Takže pojďme dál. Znova pokud slíbil jsem, že budu krátký. Pojďme se podívat na konferenci. Konferenci už jsem avizoval, takže v hotelu Bobby Centrum Cosmopolitan se sejdeme 37. Tady mám ve 13 hodin, ale sejdeme se tam ve 12 hodin. Ve 12 hodin začíná prezentace. Ve 13 hodin už budeme sedět a už budeme poslouchat, takže opravdu přijďte včas, ať si můžete dát kávu, chlebíček nebo cokoliv, usadit se, dát věci do šatny, když u nás asi nebude co v tom teplu. Takže, anebo naopak, na sebe navlíknout něco, protože to je samozřejmě klimatizace, aby jsme se prostě usadili, soustředili. Takže ve 12 hodin se tam uvidíme. Bude tam probíhat, budou vás tam čekat dárky, které připravujeme. Myslím si, že i za to to stojí tam přijet, protože to budou velmi netradiční dárky. Bude tam velmi, velmi nabitý program. Bude to od 13 do 17 hodin. Ale ze zkušeností vím, že i na konferencích, které nebyly takhle nabité novými informacemi, tak se to může klidně protáhnout do 18.
jako se to párkrát stalo, ale to už záleží na vás, na dotazech, na diskuzi a tak dále. Takže vy tady vidíte, kdo se bude účastnit, kdo bude mluvit, kdo bude vystupovat. Nejsou tady všichni řečníci. Některé příspěvky ještě připravujeme, například s našimi experty Skyward Community v České republice, takže se všichni těšíme na úžasnou atmosféru. Já se těším na úžasnou atmosféru. Myslím si, že já musím říct, že všechny konference proběhly úžasně, že prostě jenom díky vám je tam taková atmosféra, jenom díky vám přijete naladění a tady věřím, jsem 100% přesvědčen, že opravdu přijedete naladění, protože já jsem tu konferenci, jak jsem už se tam zmínil, velmi jsme tam licitovali o termínu, ale přesto jsme to udělali v době prázdnin, v době dovolených, i když tím riskujeme prostě malou účast, ale prostě chtěl jsem to načasovat tak, aby to bylo úplně prostě pro ty čerstvé informace, abyste si dojeli, aby to bylo prostě nabité informacemi. Takže z tohohle pohledu prostě velmi významná konference, z těch tří hledisek. Znova zopakuju, vstupujeme, probíhá vstup na dopravní trh, ten probíhá už od loňského roku a v podstatě dneska v těchto dnech ten vstup finalizuje, nebo prostě ten proces se přechází do reality, nebo prostě už přímo prostě doslova čekáme na zálohy, pokud ty zálohy už nejsou někde už na našich účtech. Druhý pohled je, vstupujeme na finanční trh přes STO a třetí pohled je, a to je vlastně to, slučuje to ty dva body předchozí, jsme ve fázi kapitalizace. No, tady bych chtěl připomenout jenom krátkej pohled na snímek, jak to vlastně, kde to začalo. Ono to tak úplně nezačalo, víte, že předtím proběhlo šest pokusů, to je sedmý pana Anatole Junického a vždycky prostě se to nějakým způsobem, ale to nechci nějakým způsobem prostě zůstal sám a znova začínal a tak dále. Nechci teďka zdržovat opravdu, když tak já vám třeba i pošlu ten webinář, kde líčím dějiny, jak financování, tak naší technologie a tak dále. Tam je to podrobně popsané. Takže takhle to začalo, takhle to je dneska. Já tady nemám záběry z našich výrobních prostor, výrobní kapacity, kancelářských prostor. Takhle to pokračuje v Emirátu Šarže. No a mezi tím přišly adresné projekty, nebo respektive komerční projekty. O tom už jsem taky mluvil, nechci zdržovat. A takhle to vypadá v grafu. Tady vidíte Ekotechnopark, to, co jsem vám tam ukázal vlastně ve finále, když přestože se tam další dvě trati ještě staví, respektive tři tratě, ale ta třetí trať bude trošku mimo areál. Tenhle ten obdélník, modrý obdélník pod tím je inovační centrum v Šarže. Tohle to je vysokorychlostní doprava v Abu Dhabi a v Marina Gorce. A tady je další rozvoj technologií. Nicméně pro nás je důležitá ten modrý obdélník, kdy už, a ten vlastně značí tu naši kapitalizaci, tak jak jsem ji avizoval. No, takhle ještě nějaký grafy, některé grafy už jste viděli. Vývoj tokenů, vývoj našich SVG a SVS tokenů, tak jak se budou vyvíjet. No a tohle to je celý dopravní trh, taky už jsem to avizoval. Tady je vývoj investiční aktivity, vidíte, a tady teda nemám ještě červen, ale vidíte, že se ta
naše, ta letošní investiční aktivita více než zdvojnásobuje, jo, nemluvím o lednu, ale mluvím třeba o únoru a tak dále, v březnu, dubnu, více než zdvojnásobuje, takže už to, už jenom to samo o sobě hovoří o skutečnosti, že se něco děje. Prostě já říkám, ten trh je velmi inteligentní. Takže i, a tady do toho počítám i trh s investicemi. Takže i investoři, myslím masivně, nějakým způsobem vycítí, že přišla ta nejvhodnější chvíle pro investice, pro další investice. Tady to je snímek, to je už z června, kdy, jak vidíte, stále si udržujeme třetí místo v investičních aktivitách. Za námi Německo, Indonésie, Nigérie a tak dále, Belgie. Takže za to bych vám všem chtěl moc a moc poděkovat. Ještě se vrátím k tomhle snímku, to je samozřejmě celosvětově pojímaná investiční aktivita nebo investiční aktivity, to znamená, tady je celý svět, tak jak investuje, tak jak prostě reaguje na ty skutečnosti, které jsem teďka trošku naznačil a oprezentoval, které uslyšíte na konferenci. Takže tohle to je pohled z celého světa, tohle to je pohled na Českou republiku, tady, jak vidíte, na třetím místě. No, já si myslím, že tohle by mohlo stačit. A teďka ještě něco jsem vybral z úst Anatolie Jinického, přesně abych ho citoval. Dnes neexistují žádná řešení, která by mohla zcela eliminovat problémy pozemní dopravy. Takže neexistují žádná řešení, neexistuje analog k naší dopravě, neexistuje konkurence. To je tak úžasná myšlenka, nebo tak úžasná skutečnost, že vždycky, když o tom mluvím, a mluvím o tom velmi často, tak mě prostě naskakuje osovka zádech, nebo prostě cítím zrušení. Řetězová doprava má jedinečnou sadu funkcí, které mohou zachránit miliony lidí před smrtí na silnicích a miliony kilometrů přírodní krajiny před vyhnutím pod asfaltem a další, co týče jako plusy, co týče ekologie. Za třetí, dnes jsme připraveni zahájit prodej strojné dopravy v několika regionech planety. Velmi zásadní informace. Ale tohleto jsou slova pana Anatolie Jinického z prosince. Máme komerčně atraktivní produkt, kterým si můžeme být na 100% jistí. Se omlouvám za ten překlad. Jo? Já jsem tady neopravil dvě písmenka, tak znovu se omlouvám. Vytvořili jsme hlavní balíček projektů, na kterých již pracujeme, to bylo v prosinci. A tyto projekty jsme vybrali ze širšího seznamu na základě ziskovosti a vyhlídek. Takže s tímhle bych se chtěl rozloučit. Znova připomínám k naší konferenci. Máte ji ve skupinách, v mailech, myslím v WhatsAppových a messengerových skupinách. A mějte se moc hezky. Podařilo se mi trošku být kratší než jindy. Jak jsem říkal, uživíme si všichni prázdnin, uživíme si tepla. Ještě teďka tam je světlo, koukám a užijeme si pro mě nádherného počasí, jak slunečno, tak vlhko a není sucho a je velmi, velmi příjemné to slunce a moc rád se svými dětmi nebo s rodinou prostě ponářím do vod, do vod našich jezer, našich písečných jezer, jestli takhle můžu říct, teď jsme byli na Písáku v Pardubicích, protože mám rád čistou vodu a moc rád se sluním se svými dětmi. Takže to samé přeji všem vám, přeju krásný večer a moc děkuji za to, že jste se připojili a moc děkuji za to, že vnímáte informace ze světa Skyway a že podporujete Skyway a možná to heslo Buduj Skyway, zachraň planetu. Možná tím bych se mohl s vámi rozloučit. Mějte se hezky. Děkuju.
Naschledanou.